na ty šotolině, tak jsem si přerazil zub tam. Ukaž. Na Videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Libore, ty jsi mi teďka tady ukazoval, že máš vzpomínku takovou trvalou na Rally Pačov. Co se ti přihodilo? Teď nevím, jakou myslíš. Jestli myslíš tu rychlostku teď na ty šotolině, tak jsem si přerazil zub tam. Ukaž. Jak je to možné? Kde se ti to stalo? Tam, na těch horizontech tam? No, prostě to cvaklo a cvaknul jsem si zubama zub venku. Hezky. Takže na to bude vzpomínat dlouho, na ten Pačov. Já vůbec na Pačov vzpomínám velice dlouho, protože my tady dneska jedeme už asi po pátý, ještě ani jednou jsme nedojeli. A kdyby pán Bůh dal, aspoň teď jsme to pokořili a konečně dojeli do cíle. Jo. Teď to vyjde se zatnutými zuby.
Vysloveně a doslova. A jinak, jak se ti to líbí, ten Pačov celkově? Jako Pačov je nádherný, ty tratě jsou fakt pěkný, organizátoři to připravili báječně. Co dodat, nádherný počasí, výborná atmosféra, plno diváků a fakt výborný, jenom chvála. Budeme na vás čekat v Horažďovězích na náměstí, v cíli. Rád bych se tam dostal, děkuju a zdravím všechny fanoušky rally a Videonovinky, mějte se. Takhle to Pačejov a Pačejov za sluníčka a to je kombinace, kterou ty máš rád, že jo? Jo, tak tohle je přesně to, co já zbožňuji, je to úplně neuvěřitelné, jak to vyšlo, už to vypadalo velmi bledě, ale vyčasilo se, fakt pecka. Co Sirka, jak funguje, jaký to střílí do výfuku, jaký lítají plameny? No, tak jako už to nějak méně střílí, ale to nevadí, hlavně, že to jede dopředu a že zatím se nic neděje. Zatím jsem teda spokojený s technickým stavem, takže dobrý. Měli jste mít v kategorii historiků ještě silného soupeře Pepíka Peták, ale nakonec to nějak nevyšlo. Byl bys radši, kdyby tady byl s váma, nebo jsi rád, že jede mezi soudobýma? Tak za mě bych určitě byl rád, kdyby to jelo mezi historikama, aspoň bychom to tady všichni kluci viděli, takhle nám to malinko ustřelilo, ale bohužel něco se stalo, ani nevím úplně přesně co, ale dali ho do soudových, tak aspoň to auto jede, ale tady by to bylo určitě hezký uživení. No a celkově výsledek, jak hodnotíš dosavadní? Tak tady s mým kamarádem Míru Janotou se krásně natahujeme, je to teda jako krásný závod, vteřina, dvě, vždycky si to tak nějak, teď jsem mu dal teda 10, nějak mi to sedlo, bylo to hezký, náročný, ale hezky si to dáváme, RZ jako vždycky libový, absolutní dokonal za mě. Míro, tady tvůj soupeř letoun si to chválil, jak si to dáváte, jak si to mažete na těch RZ-ách, 10 tam, 10 zpátky, tak to musí být zábava. Snažíme se, ale prostě ten lidský faktor je, to je hrůza. Takže na tom komučíně říkám, to mi to jde, já už jsem tak šikovnej a hned jsem udělal hodiny. Takže člověk si to prohrává svýma kravinama, ale bylo to na diváckém místě a myslím si, že diváci měli radost a snažím, jeden, ten Pačov je tady hezký, to počasí sedí, diváku je hromada, takže jedem, jdeme do toho. Koukal jsem, že tam máš nějaký lehký tuning výfuku, to bylo schválně. A to všechno dělá spolujezdec, zrcátko mi ukop votyč, výfuk mi urazil v obří kop, to všechno spolujezdec, řidič nikdy. Tak doufáme, že teďka sleduje čas, abyste nechytili tam do časovky. Děkuju, mějte se všichni hezky, ahoj. Tak co letoune, dneska to vypadá na spanělou jízdu a už si se od toho Mirečka trošku trhnul. Vypadá to dobře, samozřejmě velký X-ko já mám rád, zrovna mi vyšlo. A ty myslíš Čečelovice? Myslím tím Čečelovice, tam jsem trošičku něco nahnal, takže jsem spokojený. Auto... Čím se ti to líbí ta RZ, že je taková plynulá, prostě ty slepý zatáčky? Líbí se mi to, střídá se tam rytmus, musí se brzdit, zrychlovat, někde je vidět, někde není. Je to náročný, je to náročná RZ a myslím, že je jedna z nejhezčích. Celkově ten Pačejov letos, když to takhle klapneš do cíle? No, když to takhle klapne, tak by to bylo asi pěkný završení sezóny, auta, nevím.
No a máš ještě nějaký výhled na další závody letos? A nebo tím, jak už přestane svítit to sluníčko a začnou ty deště, tak Sirka pojede do garáže? No určitě, to je poslední závod letos, určitě už nic nepojedu, takže uvidíme, co nastane dál. Tak jo, tak držíme palce až do Hrožďovic na náměstí. Díky moc. Míro, včera to byl trošku těsnější souboj a teďka to vypadá, že turbo už tě začalo ujíždět, nebo v čem je problém? No, tak problém je samozřejmě ve mně, ta vteřinka na tom kilometru, to auto by určitě dokázalo, ale na rovinu to auto, jakmile nepotřebuje podvozek, jedou se hezky RZ-ty, tak to auto jede velice rychle, teď tu poslední jsme vyhráli, ale už samozřejmě Jirka už asi už taky jede trošku strategicky, ale my se bavíme a jedem tak nějak, si myslím, jsme historicí a nechcem tady někde řešit nějakou nehodu. Kdo by se tady na Pačově taky vrátil, tvůj staronový spolujezdec? Přesně tak. My jsme tady jeli spolu v roce 2010 a ve svým podstatě ta RZ Čečelovice, tak tu jsme jeli spolu, ale vůbec si ji fakt nikdo nepamatoval. Takže bylo hrozně znát je teď na té nový, kde tam nikdo nebyl, takže tam jsme docela udělali nějaký čas a musím teda poděkovat divákům, teda ta atmosféra je teda úžasná. Tak díky a až do cíle. Děkuju. Tak Martine, jak chutná Pačov? Hele, je to krásná rally, fakt nádherný RZ-ty. Tady totiž jsou takový úplně specifický, hrozně úzký cesty, kde není do těch zatáček vůbec vidět a strašně záleží na rozpise. A já mám hroznou radost, že už se nám to daří, že už právě na těch místech, kde na tom rozpise záleží, tak už se nám daří jet rychle. Vy jste průběžně třetí. No tak to je skvělý výsledek, ale musím přiznat, že do určitý míry teda daný tím, že ty Fordy odstoupily před náma. A to se historie neptá, ale... No jasně, jo, tak jsem rád určitě, to je skvělý. Ale hlavně si teda hlídáme jako umístění v té naší kategorii a to se daří zatím. ISO funguje dobře? Jo, ISO funguje celou sezónu překvapivě dobře. Doufám, že to teď nezakřiknu. Takže bychom rádi dojeli do cíle a snad to doklepem. No. Tak držím palce a v Hrožďovicích si můžete dát zmrzlinu na náměstí. Děkuju, díky. Tak s Fáčkem letíte jako blázen, aktuálně čtvrtá příčka mezi historiky, ale nebylo to úplně bez poskvrnky. Nebylo, na výjezdu z Muničáku to tam jsem to trošku přehnal a strom nás vrátil do hry, takže jenom už nemáme zrcátka, dveře jsou taky pobitý, ale jede to dál, je to super. Celkově, jak se líbí Fáčku na Pačehově? Pěkný, ale jako lepší, když to jede z kopce. Ale kouká se na to pěkně, i když to jde do kopce, i v těch zatáčkách si to užíváte, jsem tam nějaký ten smyk tady je a divákům se to líbí. Tak to doufám. Moc nás mrzí odstoupení Indry Štolfy, s kterým to bylo jako vteřinky, tak to jsme jako si užívali hodně. Každopádně díky a přeju až do cíle. Díky moc krát, díky. Thank you.